Mám pro vás informace k elektronickému podepisování smluv. Novela neklade žádné nároky na to, jaký podpis musíte vy nebo budoucí zaměstnanec použít. Pracovní smlouvu tedy půjde uzavřít jen výměnou e-mailů nebo podepsaných PDF. V praxi lze ale doporučit použít některou platformu pro podepisování a podle potřeby i prostředek identifikace zaměstnance.